Filmové novinky na českých plátnech. Připravil David Langer. Tohle jsem já, Matyáš Lovak. Jsem spisovatel. Muž, 37 let, svobodný. A můj život je stejný. Úspěšný spisovatel už neví, o čem psát. Vydává se tedy do hor, odkud pochází jeho rodina. Že bych jel do hor. Do hor, ty jo. Co bys tam jako dělal? To co kdysi. Tam to, ten kraj žije tam. V tajemné krajině potkává různé podivné osoby, které ho konečně inspirují v psaní příběhu. Matyáš však postupem času ztrácí pojem o tom, co je realita a co fikce. Můj muž to taky říkával, že v noci se svět tam venku mění. Film Jeseň je režijním celovečerním debutem Davida Bartoše. Jedná se částečně o autobiografické dílo na motivy tradičních pověstí horského regionu Jeseníků. Kulturní servis.